Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 22. září 2022. Já vás vítám u dnešních aktuálních informací. Jdeme na to. První zpráva bude ze Slovenska. Na Slovensku lékaři chtějí 1. října hromadně podat výpovědi. Ministr Ivan Lengvarský tvrdí, že zdravotnictví je v krizi, ale ne před kolapsem. Slovenská vláda ve středu schválila zvýšení platů ve zdravotnictví. Lékaři přesto sbírají podpisy pod výpovědi. MAAE uvedla, že napájení jednoho ze 6 bloků záporožské jaderné elektrárny bylo ve středu obnoveno poté, co byl poškozen ostřelováním. Šéf MAAE řekl, že má v plánu brzy navštívit Kyjev a poté jet do Ruska. A v další zprávě se podíváme na stařečka Bidena. Biden se opět ztrácí na jevišti. Tentokrát se incident stal po jeho projevu na konferenci Globálního fondu pro boj s HIV. Po skončení projevu se vůdce USA několik sekund snažil najít cestu a znovu natáhl ruce ke svým neviditelným asistentům. 79-letý prezident již dříve uvedl, že si již není zcela jistý svou kandidaturou v příštích amerických volbách. Zprávy z demokracie. V rámci 8. balíčku sankcí Evropská unie plánuje zrušit právo veta při hlasování, uvádí zdroj v Evropské unii. A aby to bylo absolutně demokratické, chtějí zrušit právo veta pouze pro hlasování o ruské agendě. Ministři Evropské unie budou pravděpodobně v nadcházejících týdnech diskutovat o možnosti zrušení práva veta pro členské státy při rozhodování o sankčních balíčcích proti Rusku. Uvedl zdroj. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský ve svém projevu prostřednictvím videospojení na valném shromáždění OSN vyjmenoval součásti mírové formule. To je formule, která předpokládá potrestání trestného činu, předpokládá ochranu života, obnovení bezpečnosti a územní celistvosti, zaručuje bezpečnost a předpokládá rozhodnost, uvedl. Maďarský premiér říká, bez sankcí by se evropská ekonomika zpamatovala a vyhnula by se hrozící recesi. Britská premiérka Liz Trussová uvedla, že Rusko nikdo neohrožuje a že Londýn bude Kyjev nadále podporovat dodávkami vojenského materiálu. Cituji, slibuji, že zachováme nebo zvýšíme naši vojenskou pomoc Ukrajině, zdůraznila britská premiérka během svého projevu na valném shromáždění OSN. Fotbalové zápasy v Anglii mohou být kvůli energetické krizi přeloženy na jiný, tedy dřívější čas. Pořádání zápasů v době oběda podle The Independent pomůže výrazně snížit účty za elektřinu. 63% ze 40 dotázaných klubů již deklarovalo svou připravenost zvážit tuto iniciativu. Toto opatření se navrhuje rozšířit nejen na mistrovská utkání, ale i na zápasy FA Cupu. Policisté v příhraničních oblastech Zlínského kraje zajistili od pondělí do dneška 383 nelegálních migrantů, převážně ze Sýrie, dopadli i převaděče.
Města Záporožské oblasti budou po dobu referenda pod zvláštní kontrolou na vjezd a výjezd, řekl šéf regionu. A máme tady opět Orbána. Maďarský premiér Viktor Orbán věří, že Evropská unie by měla zrušit protiruské sankce do konce roku 2022. Informovala o tom agentura Bloomberg s odvoláním na maďarský list Magyar Nemzet. Podle Orbána způsobily sankce větší škody evropské než ruské ekonomice, její zrušení sníží riziko recese a ovlivní inflaci. Nech Krym na pokoji. Materiál s takovým nadpisem adresovaný Zelenskému zveřejnil The American Conservative. Rozhovory prezidenta Ukrajiny o plánech na návrat poloostrova nazývají média v uvozovkách sny. Autor poznamenává, že i s velkým množstvím amerických zbraní je nepravděpodobné, že by Kyjev získal zpět všechna ztracená území. S dostupnými silami nebude pro Kyjev snadné získat zpět ani Donbas. Navíc neexistuje žádný přesvědčivý důkaz, že většina z přibližně 2,4 milionu obyvatel Krymu chce být osvobozena. Publikace uvádí, že konflikt na Ukrajině nakonec zemi zničil a její vláda přežívá pouze na úkor zahraniční charity. Ztráty jsou příliš vysoké a prodlužování bojů o pochybný územní zisk je špatný obchod, uzavírá autor. Macron uvedl, že je třeba udělat vše pro návrat k jednání o Ukrajině. A zpráva z České republiky, životní a existenční minimum se od ledna zvýší, dohodla se na tom koalice. Zvednout se mají i přídavky na děti, oznámil to ministr práce Jurečka. Přídavky na děti by se měly od ledna zvýšit o 30%, pracující rodiny by pak měly dál pobírat dávku o 500 korun vyšší, upřesnil ministr Jurečka. Ministerstvo obrany Ruské federace říká, v důsledku složitého procesu vyjednávání o výměně bylo z území kontrolovaného Ukrajinou dnes v noci kyjevským režimem vráceno 55 vojáků ozbrojených sil Ruské federace, Doněcké a Luganské republiky, kteří byli v zajetí ve smrtelném nebezpečí. Ministerstvo upřesnilo, že všichni byli převezeni do Ruska a nachází se ve zdravotnických zařízení. Ruské ministerstvo zahraničí k Bidenovu návrhu o rozšíření Rady bezpečnosti OSN. To je chvályhodné, my sami jsme proto, věříme, že existují vhodní kandidáti. Ukrajinští uprchlíci v Polsku musí platit daně Varšavě, a to i z příjmu, který dostávají na Ukrajině. Uvedlo to polské ministerstvo financí. Příjmy Ukrajinců od ukrajinských zaměstnavatelů by měly být zdaněny v Polsku. Pokud Ukrajinec pobývá v Polsku déle než 183 dní, uvedlo ministerstvo. Slovenský politik a místopředseda strany Směr SD Luboš Blaha okomentoval částečnou mobilizaci v Ruské federaci na svém kanálu na Telegramu. Tohle je jaderná velmoc, říká, cítí se ohrožena expanzí NATO. Chceme-li mír, nenávist nám nepomůže, ale ano, pokud chce Západ třetí světovou válku, udělá proto maximum. Gratulujeme. Rusko získalo 1/5 ukrajinského území jen s profesionálními vojáky bez jakékoliv mobilizace a nyní mobilizuje 300 000 záložníků s vojenskými zkušenostmi. Navíc obecně mají v záloze 25 milionů Rusů. Co s tím chtějí Ukrajinci dělat? Umírat pro zájmy Ameriky? Nákupní centra v České republice podle své asociace letos ve druhém čtvrtletí dosáhla rekordních tržeb. Byly o 17,3% vyšší než před pandemickém roce 2019.
Ukrajina ostřelovala centrum Doněcka. Ve městě je mnoho mrtvých a raněných. Jedna ze střel zasáhla přímo autobus. Mrtví jsou obyčejní lidé. Zemřelo 6 civilistů a 6 jich bylo zraněno. Mezi mrtvými je i 14-letý chlapec. A ještě zpráva od nás ohledně migrace. Od počátku června do tohoto týdne zajistila policie v České republice téměř 9500 migrantů, zejména Syřanů. Nejvíce jich odhalila v Jihomoravském a Zlínském kraji. Evropská unie vydírá Srbsko kvůli jeho odmítnutí připojit se k protiruským sankcím. Na setkání organizovaném na okraj Valného shromáždění OSN úředníci srbskému prezidentovi Aleksandru Vučičovi pohrozili, že zahraniční investoři odejdou ze země a podniky přestanou fungovat. Srbská premiérka Ana Brnabičová poznamenala, že Západ vyvíjí na zemi velký tlak v otázce protiruských sankcí. Na Ukrajině přestali pouštět do zahraničí studenty, kteří studují na zahraničních univerzitách. Oznámil to zástupce státní pohraniční služby Andrej Demčenko. Majitel hotelu na Sicílii skončil v nemocnici poté, co obdržel účet za elektřinu, který oproti předchozímu měsíci narostl téměř 10-násobně, uvádí místní deník Giornale di Sicilia. Evropa se deindustrializuje. Podle listu The Wall Street Journal firmy přesouvají výrobu do Spojených států, kde je energetický trh stabilnější. V srpnu navíc Biden podepsal zákon o snižování inflace, který poskytuje zejména daňové pobídky pro průmyslníky. Rakousko se ocitlo před kolapsem. Do země proudí víc běženců než během migrační krize. Rakouská přijímací střediska jsou beznadějně přeplněná, což dokládají snímky téměř nekonečné fronty na distribuci potravin. O nežádoucích účincích mRNA vakcín se vědělo ještě před covidem, říká doktor Elizabeth Lee Vlítová. Již při zavádění vakcín proti COVID-19 bylo známo, že toxicita spike proteinu a toxicita další složky vakcíny mohou způsobit komplikace, jako jsou záněty, krevní sraženiny a narušení imunitního systému, uvedla Vlítová v nedávném rozhovoru pro pořad Crossroad televize Epoch TV. Západ právě překročil červenou linii. Diplomatické tanečky skončily. Putinova částečná mobilizace směřuje jinam než jen na ukrajinské bojiště. Rusko je na jaderný střet připraveno. Sergej Lavrov dnes vystoupil na zasedání Rady bezpečnosti OSN. Upozornil, že to, co se děje na Ukrajině od roku 2014, je následek beztrestnosti. OSU zabíjí obyvatele Donbasu jen proto, že ti neuznávají výsledky převratu na Ukrajině. Na Ukrajině je již mnoho let prováděna mobilizace obyvatel do nacionalistických praporů. Kyjevský režim v posledních letech vedl totální ofenzivu proti ruskému jazyku. Mezinárodní struktury nenašly odvahu přimět ukrajinskou vládu k plnění jejich závazků v oblasti lidských práv. Rozhodnutí řady regionů Ukrajiny o referendu je reakcí na prohlášení Zelenského. Na Ukrajině jsou ničeny knihy v ruštině. Ukrajina se definitivně proměnila v totalitní stát nacistického režimu. Rozdmíchávání konfliktu na Ukrajině ze strany Západu zůstává nepotrestáno. Spojeneckým jednotkám na Ukrajině čelí západní vojenská mašinérie. Ozbrojené síly Ukrajiny využívají civilisty jako lidské štíty. Ruská federace má mnoho důkazů o kriminálních aktivitách ukrajinské armády. V Chersonské oblasti byly zlikvidováni diverzanti, kteří plánovali teroristické útoky na civilní infrastrukturu s cílem narušit referendum, sdělilo ministerstvo vnitra.
Západ buduje svou politiku vůči Zelenskému podle principu: on je samozřejmě čupčí syn, ale je to náš čupčí syn, řekl Lavrov během svého vystoupení v Radě bezpečnosti OSN o Ukrajině. Výraz ocitovaný ruským ministrem je připisován americkému prezidentu Franklinu Rooseveltovi, který to prohlásil na adresu Anastasia Somozy Garcia, nikaragujského vojáka a státního činitele, kterému USA poskytovali politickou pomoc za jeho protikomunistické názory. Evropská komise se domnívá, že Rusko chce vymazat Ukrajinu z mapy světa a slibuje, že Evropská unie bude stát na straně Kyjeva se zbraněmi, finanční pomocí a sankcemi, uvedla předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.